Takže to neuděláme, prostě my hrajeme survival. To mi krafak! Ty vogo! Ne! Tak dáme mu ban? No to je nejhorší, ne? On mi sliboval, že když mu dám na tomhle serveru OP, to, že mu nedám. Tak já ho kliknu. Ne, počkejte. Ne, teda já ho zabanuju. Ne, nebanuj, on dá ban mě. No, to je zase jeden můj hlavní nepřítel. Orbitkův. Jdi pryz, jo, jdi pryz. Jdi do pryzu. Počkej, kam jsem se dal ještě? Jo, konečně zmizel. Jo, to je poprvé, co nás poslechnu, kdybyste viděli. Jako na tomhle serveru jsem admin, já ne. A jsem šéf, takže kdykoliv vám ho můžu vypnout před očima. Že jo? Co? Nic, podívej se do chatu. Hele, Koskosi, udělej si Skype. Koskosi, udělej si Tak Skype. si volat, ne? Hej, celý dnešek propazíme, uděláme 30 minutové video a já se pak na ně podívám, ne? No, asi budeme hrát hodně v off-screenu. Bude jakože mix všeho, dal by se říct. Bude to i cesta pro beacon, bude to všechno, dal by se říct. Kde máš Brnko, Koskosi? Hej, bude to cesta do Netheru. Kde máš Brnko? Kde máš Brnko, Kosko? Hej, máte někdo surový dřevo? Já mám surový dřevo, chceš? Já ti dám jedno. Hejte z kablu pece. Z kablu pece? Já mám 31. Mám 31, já vám to hodím, tady mám hodím 31 kablu. Vemte si ho. Hej, sledujte, tady to je naše společná pec. Vypalte tady to dřevo, jo? Hej, a teďka tady musíme natěžit. Tyjo, a potřebujeme uhlí, hodně uhlí. No tak to si uděláme. Ty on udělal 2 pece! To snad ne, tyjo, Tak si udělal jednu pec. takový plýtvání cobblestone. Všechny odblokujte. Hele, já mám nápad. Podívejte se, takhle to dělají profíci. Hop. A budu vařit stejkem. Fakt? Ukaž. Hej, Asi se divíte, proč můžeme chodit do pec ostatních, tak to je... Maria! Tady se připojuje snad celá naše škola. Tyjo, oh my god. Taky se ti prosím odejdeš? No, protože my máme OPčko, my 3 máme OPčko totiž. Jo. Hej, mám tu tvoj postýlku. Cože, já chci taky postel. Tak jo, tady pro tebe. Tak jo. Počkat, musím udělat 3. Vy nemáte víc vlny? Ne, nemám. Já budu dělat farmu na kakty. Už. Hej, a to video nahrává i můj hlas? Nahrává, hele, asi ne, hele. Hej, nechte ho, to je můj brácha. Nic mu neděláme. My jsme dělové. Trau. Koho? My nikoho neznásilňujeme. Tyjo, to je blbost. To mě děsí, tyjo. Hej, já se musím najíst, protože jste mě zase... No, kilovali. Hej, já tady dám takhle. Tyjo, Koskosi, já tady ničím blok. Jo, máme farmu na kaktus, profesionální farma na kaktus, hele, už vyrostl. Cože? No, tak, ne, ničí se ti brnění, Koskosi, jinak by si se musel givnout. A to si nebudeme dělat. Počkej, další jo, který je písek. Udělám hned vedle toho další. Ale kdybyste mi dali pod tohle video lajky, když překonáme 10 lajků, tak bude další video. Hned bude video i tak, ale dávejte like, to už řekneme až nakonec. A dejte, prosím, kdybyste, prosím, dejte nám odběry, protože já miluju let's playe, protože já jsem strašně moc. To se z toho Tyjo, ty kaktus nechce růst. No konečně. Sorry, já jsem se tam snažil rozbít tu hlínu, víš. No to je jasný, nevím na PvP serveru, já to ještě jednou restartuju. Počkej, já potřebuju to. My jsme fakt neudělali ty
Počkej, no to je fakt restart serveru, protože... Oh, no konečně. Hej, nový admin CMD. Nechci kupovat nový admin CMD a nechci ho platit. Hej, já se to tam taky schovám. Hej, mám givnout enchanting table. Nezabíjej se, proč se zabíjet? Hej, mám XP. Did hook be lost? Ale on se teď na nás bude chtít portnout, ne? No tak si to nastavíme home. Počkej, musíme přece Já torčky. mám nápad. Hele, počkej, ne, já si to nastavím home. Počkej, máme uhlí, máte někdo, jo, surový dřevo a stav normálního dřeva. Jo, set home si dám, set home. Homer, set home. Set home. Oh my god, to je hustý. Hej, máte někdo Dan, hej, ať jde Dan pryč. Priv. Už můžeš jít pryč. Jdi pryč. My natáčíme. Ježiši, ale mě to depte, jak nám tady pořád někdo leze. Mně taky, no. Hej, tam máme džungli, já stáhnu plugin 3. Jo, máme sít, máme jeden sít, jo, jsme borci. Ale nemáme tu vodu, jdou. Ty jo, nevíte, kde je nějaká nejbližší. Jiná je zničena a ty kaktus jo. Hej, tam máme vodu, tam si můžeme udělat farmy. Mám udělat farmu? Jo, co mám dělat, počkej. Hej, napište lomeno monejčí, takový jsem dělal, jsem si tam dal, prodávám dirt za 1 a kupuju ho za 50 milionů, tak jsem si Hej, a proč ten Dan nejde pryč vůbec? Tak ho kikni, prosím, nevracej se. Hej, a Koskosy, ty se pokus tady ten rybník změnit. Počkej, jo. Dan, počkej, jak se to píše? Lomeno kick. Jo, už to mám, lomeno. Has been kicked by Dell. Sakra. Teď nás zabije. Ve škole. Nebo No tak ať si to zkusí, hele. Ale chápeš, že on to prostě vůbec nechápe. No chápeš, když natáčíme, chceme soukromé videa, že jo, budeme se topit v penězích, až nám dá někdo první like.